večer, Heleno. Vítám tě, Jendo. Karel mě říká, že vám některé palmy marodí. Přivedl jsem našeho odborníka, aby se na ně podíval. Děkuji ti. Rukulí vám, pane Lesi. Zdravíčko, Marino. Zavíte pana Motičku do zimní zahrady. Prosím, pojď ve poušku. Jak se ti vede po včelišku? Nejzrovna nejlépe. Karel vyvádí? No, je podrážděný až běda. Karel si musí uvědomit, že nejsi jeptiška. Abys nesměla mezi lidi. A vida, pan Stáňa jde k nám. Rukulí vám, milostivá paní, dobrý večer přeji. Vítám vás, pane Stáňo, a jste od vás velmi milý. Děkuji. Nazdar, pane Stáňo. Poklona, pane lesní. Jsem rád, že vás vidím. Přicházím se vlastně rozloučit. Co pak? Rozloučit? Pozítří odjíždím. Otec rozhodl, že půjdu do Vídně na exportní akademii. Tak, vida, pan Stáňa nám odjede do Vídně. Bude se nám po vás stýskat. Mě, milostivá paní, mě také. Ale co, Vídeň je krásná a Vídeňačky jsou rozkošné. Zamilujete se, zapomenete a tak to bude v pořádku. Nazdar, Karle. Dobrý večer, Jendo. Je to náš zahradník, nechceš s ním mluvit? Ovšem, že chci. Je v zimní zahradě. Milostivá paní. No. Já bych vám... Máš tu návštěvu. Vítám vás, pane Stáňo. Poklona. A přijdeš dnes večer ke mně? No, možná. A tahle nám taky stůně, Pepoušku? To bude asi odkořené. Stůně. Stůně jako člověk. Co myslíte, zachráníme ji? A já myslím, že jo, pane továrníku. Vždycky jsem si přál být hudebním skladatelem, psát opery, sám si je dirigovat. Váš otec měl pravdu. Téměř všichni naši slavní skladatelé slavnými se stali až po smrti. Ale zaživa museli bojovat do posledního dechu. Nejen o uznání, ale často i o chléb. Jednou si o tom pohovoříme, pane Stáňo, ale až tak za 10 let, až budete ředitelem nějaké banky nebo továrny, potom přijdete, oženíte se s naší žábou, no myslím s Jiřinkou. Ale Jendo, jaký ty máš nápady?